jsem Denisa a čeho z vás lidi, já jsem Denisa a vítám vás u dalšího videa. Dneska si budeme provídat, jak udělat takovou menší piruletu. Předvedu. Co mi pořádně nevidíte na nohy. Takže au, au, au. Takhle. Zdějte. Takhle. No. A teď to je právě to. Takže, který si myslí, že to také zvládnu, to jsou ty začátečníci, tak si dejte malé madraci také před sebe. Stoupněte si na konci toho rohu a dívejte se, co se stane. Ale nejdříve si ji odložte, protože budeme si trénovat skoky. Skoky jsou prostě tohle. Takhle. A potom ještě otočky, které jsme se už učili. Tak. No. A teď to spojíme dohromady. Ale musíte přitom točit a otočit se. Chápete mě? No. A najděte si třeba, já nevím, třeba kamínek. Já to mám třeba špínu. A zkuste přes něj jako skočit. Rozjeďte se. A skočte. A tak to pořád trénujte. A na konci to spojte. No a jak jsem říkala o té madraci, dejte si také madraci, na konci toho rohu se postavte a skočte a zkuste se jako otočit a spadnete na tu madraci. No, to je úplně snadný, nebojte se toho a jdeme domů na závěr. Tak, nacvičili jsme si skoky, otočku. A teď to jdeme spojit. Tak musíte se nejdřív rozjet. Skočíte. Dobře, já vám ukážu. Skočíte. Otočíte se a spadnete a jedete. Tak já teď vám dokážu zepřed, jak to má vypadat. Tak to chápete. Přes dálky. Zálejší. Takhle. Skejte chvíli. Už čekat nemusíte. A hned to spojte. Prostě rozjeďte se. Skačte. A jeďte. Ano. A můžete udělat si i tohle. A to vám jako pomůže víc. Tak jo. To je asi všechno. No, ale ještě jsem chtěla nějakou podrobnost. Chvíli počkejte. No, řekne se to takhle. Jestli vás to nebaví, jestli se zdá, že prostě jsem vás nic nenaučila, tak mi to napište do komentářů a napište, aby jsem přestala točit i hned. A ty, kteří si myslej, že se to o mě naučili, že bruslím dobře, tak mi napište, že by se mohla jako to. A tam za mnou jede auto. Vidíte to. Úplně selfie s tím, ne? Bože. No, a tak si to pořádně rozmyslete. A čau, zbavu.